Dámy a pánové, vážení hosté, rád bych vás přivítal na slavnostní večer k dnešnímu státnímu svátku 28. října. Město Čelákovice zorganizovalo slavnostní večer k výročí 28. října a k příležitosti udělení čestných občanství města. Akce se konala v kulturním domě za účasti stovek občanů. Tak čestné občanství udělalo zastupitelstvo města už v únoru sestrám rozeným Diamantovým, Věře Gisingové a Evě Hajmanové a dnešní večer je tou příležitostí předat atributy čestného občanství. Obě sestry prožily dětství v Čelákovicích v židovské rodině. Jejich šťastné dětství skončilo těsně před začátkem druhé světové války, kdy odjeli záchranným vlakem vypraveným sirem Nikolasem Vintnem do Londýna. Se svými rodiči se už nikdy nesetkali, zahynuli v koncentračních táborech. Na město a na svou vlast nikdy nezanevřeli. A i v tom je to poselství toho vlastenectví v tom nejhlubším slova smyslu. Přestože nám ublíží jednotlivec, tak nikdy nezanevřeme na svoji vlast. Eva Hajmanová zemřela na Novém Zélandu v roce 2013. Ocenění převzal její syn Simon Hajman, který se také ve stejný den zúčastnil zvláštní ceremonie na Pražském hradě, kde sir Nicholas Vinton převzal nejvyšší státní vyznamenání Řád Bílého lva. I'm glad that I could be here today, even if I couldn't. Jsem velmi rád, že tady můžu dnes být, i když Eva tady už být nemůže. Věra Gisingová se slavnostního večera nemohla ze zdravotních důvodů zúčastnit. Atributy čestného občanství jí budou následně předány s největší pravděpodobností přímo v Anglii. Jsem velmi pyšná, že jsem ještě z Čelákovic. Mezi atributy čestného občanství patří medaile z ryzího stříbra s otiskem pečetidla rychtářského práva primase Ježdíka z roku 1631 a pamětní list. Vše je uloženo v jedinečných, ručně vyrobených obalech z kůže a ručního papíru. Do Čelákovic přijela i Janka Haluková, spolupracovnice režiséra Mateje Mináče, který natočil několik světoznámých dokumentů o činu sira Nikolase Vintna. Jsem nesmírně poctěná, že můžu být tady na pódiu a tlumočit vám pozdrav od pana režiséra Mináče i za nás, za všechny ze spolku Nikolase Vintna, ve kterém spolupracuji s panem režisérem už drahnou řádku let. Režisér Matej Mináč doprovázel sira Nikolase Vintna na Pražském hradě a tak poslal do Čelákovic alespoň videozdravici. Čokoliv důležité v jej životě se přihodilo, vždy si vzpomenula na svých rodičov a Čelákovice. Na programu slavnostního večera byl také koncert houslové virtuózky Gabriely Demeterové. Tato výjimečná houslistka a violistka je držitelkou mnoha významných ocenění. Například se stala první českou finalistkou a absolutní vítězkou mezinárodní houslové soutěže Yehudi Menuhina v Anglii. Tak a tento večer je zároveň příležitostí pro občanské sdružení Routa, které vyhlásilo soutěž Firma přátelská rodině a bude předávat ocenění, nebo zástupkyně Routy budou předávat ocenění firmám, které toto ocenění získaly. Ocenění vyzdvihující zaměstnavatele, kteří se snaží slaďovat rodinný i pracovní čas svých zaměstnanců, získalo celkem 6 podnikatelských subjektů z našeho regionu. Česká republika je teprve na začátku cesty k uspokojivému sladění rodiny a práce. A proto jsme rádi, že v regionu Středního Polabí existují firmy, které mohou být příkladem. V poslední části slavnostního večera vystoupil orchestr Bohumíra Hanžvíka. Následně si mohli diváci vychutnat výjimečné společné vystoupení orchestru Bohumíra Hanžlíka s Gabrielou Demeterovou.